Matro. Nemá, nemá. 10 si ubral. Já jsem asi jistý s Airem. Já to mám, kámo! Jsem teda s tím, se Skurem, ale Skvady asi ne, no. Uvidí se. Alkan má Strouka a Tobyho, myslím. Nebo já nevím už. Nevím. Oh my boy, I have brownie v raxi. Asu? Kam, tak teď jsem vám zahodil tu misku. Kamo, to je horký jak prdel. Než ukončí stream, host mi, dík. Jo. Počkej, může být na náš stejný spot? Aha. Jo? Jo. Mega tajný to je podle mě. Ty p***o. Jak zprostej? Já jsem zprostej, co? Děkuji. Tež no, jak hovno. A off-stream seš klidnej, viď? To každý asi, ale. No, jo, no, no. Tak by to je... Alkan. Co? Alkan není zprostej off-stream. Okay. Ale je takový víc uvolněnej. Kuka včera, když hrál jsem Detra nebo prostoječka, no. No kámo, tak... A bajám. Ale to fakt respekt, že to hrál tak dlouho třeba. Ano. No. Do p***e! Kurva, ne! Já na to zapomněl! Ne! Já bych to třeba rage do první hodiny. To tam lítal, kámo. Co? Tam nejlepší věci, ale... Já mám skupovačku, vole. No, jakoby, mám hodně dvě dobrý věci, ale... Co máš? MB5-ku a... Mám dva check splashe a slurpy, no. Pokud budu úplně i rypat s tu klávesticí. Já se těším. Prmít. Mozek. Uj, krásný wonder skin. Ty se ho koupíš? Jo, já nevím. Taky jsem přemýšlel, no. Jako jak on může zaš... po mě střílet, jak může po mě střílet, když to je Atlantis Scream? Jebe ti? Jsem ho rozjebat. Su, kamo, tamhle jsou? Dám ti slurpa, jo? Dobrý, já mám to, bandáže, teda minčka, ah. Hodím to. A hodím, dej si slurpa, já hodím jeden chuck slurpa. Čau. Tak chuck splash. Dobr... Já hodím chuck splash, to je zbytečný. Můžu dát slurpa? Jo, dej. Ok, počkej, počkej. Dobrý, jdem. Jde. Čau. Ahoj, jak se? To oni, ne? Nevím. Neby, a kdyby tady byl, tak bych je dostřel. Jsem kámo, jsem mířil na hlavu. Po chodníku řekla si... Braxík... Tak co se zpívá? Co? Zpíváš jak Kargo, Kargo. Jo. Mega úcta. Ano. Nepodkopej tady to dík. Prosím. Beti? Jo, prosím. Já se vám líp jak útě, no. Cože? To byla otázka na mě, když jste. Co? Mega na tebe byla. Oh my boy. No, teď jo. Co? Ty taky. A půjdem do fatalu ještě. Máme zónu, čum prostředek. No, málem. A replay, staj toho. Vůbec toho, vůbec tady ne. Co? Vůbec tady vůbec nenešel ten ten. Ten je flintlock. Oši do bomby. Já nemám místa, musíš je vzít. 4 bugy bomby, ryb. Budeš mít super. Hej, užívám si dobře. Jakože zatím jsem na dovolený.
Mega dobře. Je tady ten? Podbaj. Microphone activated. Jam. Dík. Tady se replacenou ten barák. Já budu streamovat všech ty 10 her. Všech 10 her. No ne. Co? Já budu streamovat 5. A ty budeš streamovat dalších 10. Takže 5. No 5, já budu streamovat 5, ty budeš streamovat 5. A potom budeš streamovat ještě dalších 5. Jo, takhle. Fajn. You know, because... You are too fat, I rozumě ty. A tady pysel tady to, tady ten čas se mi líbí. Já jsem tady viděl toho bandáže, já neviděl jsem tady nic, ale prostě jsem chtěl letět sem. Já jsem pokal tu kouli třeba. Tady jde sem. A tady pysel na vodka, protože mám dobrý spodníky, víš. Ty si tady dávají závody, ty vole, místo aby něco pysel. Ty si tady dávají závody, ty vole. Mega tryhardi, podle mě. Co? Mě by se potí prdel, kámo, že chatlo ty skrimu. No. No. Tak neřeknu, právě. Okej. Okay. Heavy na... Yes, yes. Aaaa! Pič. A takový lagy, že nemůžu ani editovat, ty vole. Postalo všude, ale ne. Drak jsem jí řídit, ale halo, v Rex není dřevák, on je třeba to stahá na World Cupu, mě tala tak. Je mega, ne, můj double heavy je blím. Otoč si ty schody na Vraxe, Vraxi. Co? Takhle si otoč. A, takhle. Já jednou s tím lagama. A dobrý, takhle. Tak špatný. Ne. Dáš nějaký typ, jak být lepší, prostě... Nedokážu říct typ, musíš, jestli chceš hrát na profesionální úrovni, tak musíš hrát hodně. Chce hrát. Dělat edit mapy, hrát skrimy a tak. Na mě hrát sol a v tom se nejlíp naučíš. Rotate a všechno. No frustrace na co? Tam ty heaveny tam, já bych sem... Já bych sem chtěl aspoň jednu AK, tu jednu heavenu. Já bych chtěl aspoň... Ale nebo kupu. Tam pět no. Oni nejsou v zóně zatím, ne? Jsou. Já nejsou. Jsou. Vestíš se, pojď vyspravovat tu stříšku, dělej. Pojď, pojď. Dostal druhý hlavu. A hit, dobre, hlava hit. What the f, jsem dostal všim. Dám si slurpa, jo? Yes. Ten dostal hlavu, hit, aj ten. Ten víc dole. Teď staví. Má, do bílej. Já mu del... Doklej! Já jdu pro loot, jo? Počkej, já hodím jeden check splash, než tam jdu. Pojď. Jdu dolem. On to se... Nemohu editovat. Tolko věcí neměl? Mám, mám. Uteč, uteč. No dáš to, na tady máš pumpu, kámo, mně stačí jak tykalka. Kvěl, tak tady máš, ne? Chceš jednu bombu? Já bych použil pet právě. Tak jo, tak jo, tak jo. Ty vezmu flintlock, vole. Máš... Pozor. Tady to dáme, jo? Jo. Tak serio. Já už bych placeoval radši. Kam? Tamhle? Popadne, popadne. Já to bioprnu.
Jsem ve střížce, čekám. Jo, střížku vždycky pomůžu dát. Kolik máš tam budu ARK, co vole? Hodně, já ti dropím. Já mám 14, vole. Aha, nemám moc, no. Ty budeme na... Čau, bra, ven, če. Kamo, přímo vedle nás sandl. Ukaž? Jo. Nevím, tady ty... Tady, vedle mě, vedle mě. Chceš ho pušnout, ty solo. Ničíš mi tu stěnu? Nič mi tu stěnu. Nič mi. Já budu držet. Drži mi. Čo, nahoru. Já podkupu ze zdola. Chci dát další box, kámo. No tak kašli. No tak kašli, říkám. Halo. Fuck me. To vypadl, že jsem jedin. Yes. Two greedy. A ty hodím, je tam jedinčka a jeden. Chuck slurp hodím. Či do bomby bereš? Můžu. Jednu. Drax právě streama. Tak teď jsem se asi... Jdem asi, ne? Jo, pojď to ten videj. Počkej, tady je dřevo. A pampa tady je. Pojď sem, dělej. Je tady ta kombatka. Kombatka? Jo, tady u mě. Já nemůžu vzít tu M-ku. To je jedno, jdem. Pojď, dělej šerou. Mám sticky. Otvírej. Kam jdem? Pojď, co jim dolů. Ne, dolů, dolů. No tady dole. Tak. Oh. Oh my boy. Myslím, že mě nevidí. Ještě já stavím. To trošku lagy mám. Malou, takhle. Já jsem si... Dostává, dostává. Já jdu pro ten loot. Dostal dost, kámo. Ne, kámo, ty jsi tam zrovna... Ty jsi tam zrovna hodil s... Tak já nevěděl, že jdeš. Point for bro. Pojď zpátky nahoru. Moje bere střížku, vole. Pojď zpátky nahoru. Třeba cokoliv, čím se vyléčím. No. Peti? Máme něco? No movement? Já mám... Já hodím granát, no. I shockwave? Jo. Se zajebem, kámo. Fuck. Ok, co tím má to furt něco dělá, kámo? Okej. Okay. Já tady, dobrým Amazonu. Neletí, kámo, všichni. Na to bych sral. Byl bych tady. Už? Je vedle mě, doprava. Teď. Ne, mě to hodilo nějak dolů. Ale když to třeba jako prd... Kámo, ale ještě musíš jít ke mně. Aha. Aha, před náma. Editni mi to, editni mi to. Za 10. Pojď, jdeme, jdeme, shockwave, rychle. Pěkná, kámo. Je to, what the fuck? Jak tě to pustilo? Házem slinku a tady tipky. Ty, začím strom. Jeden má low. No play. Dead asi, nejsem, nejsem dobrý. No play? Další no play, nevím jak. Má low, no play. Kamo, ale nesekej se takhle. Vyžral! On mi to vyž...
za tebou. Můžeš stavět nahoru? Já jsem viděl z toho v boxu. Bombu jednu má matro. Nemá. 10 si ubral. Dead. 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 Mám mi dodřív jaká za 13, ty vole, tak. Skoj máš jdu 10? Jo. Nice, takže máme 12. Takže 22 budu jakoby, jo? Ok, G. To říkám, že vrak se najete, já taky frustr píšeš mega potřeba. A umím jenom skrýt mi coho, ale mi se seká, ale já nemůžu editovat. Já jsem měl celou dobu emotu internetu, jsem měl. Jako já, nevím, já nemůžu editovat, nemůžu stavět, ne, ne, takový divný to je. Zajímavý to je. A teď asi nepůjde vidět webka, to mám úplně celý černý, jo, takže. To se omlouvám. Nemám žádný světlo, mám žlutý světlo a to vypadá pak strašně. Nedá koukat. Mega hovno. Užívejte a čus! I'ma go get it tonight.